roce 1981 se stal příslušníkem STB, širokým obřího koncernu Unipetrol. Je fér říci, že chemický Ali je skutečně zlomyslná přezdívka. V případě Babiše neměla příčinou souvislost, měl to moc do klína plus minus zbytek Unipetrolu. Manažeři OMV však na poslední chvíli Babiše zradili a spojili se s maďarským petrolejářským koncernem MOL. Chemický Ali, jak Babišovi začali říkat, jeho konkurenti biznisu, tak zůstal osamocen. Ale nevzdal to a podal ve výběrovém